Starter. Magazín o startupech. Vítejte u 20. dílu magazínu Starter, pořadu, který se věnuje startupové scéně. Hosty magazínu jsou Filip Major a Jan Brody z platformy Busyman. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Průvodcem pořadu je Aleš Svoboda. Dnes budeme, pánové, hovořit o vás. Dnes to uděláme trochu jinak. Zajímá mě totiž, jak vám osobně změnilo život to, že se točíte kolem startupů. Zda, a popřípadě, jak vám startupy vstoupily do osobního života. Vstoupily tedy? Jak se to projevuje? Žijete jinak? Určitě vstoupily a já už jsem s tím tak nějak splynul natolik, že v podstatě už si ani neuvědomuju to, co bylo předtím. A když se rozhlídnu kolem sebe, tak v podstatě i řeknu 80% mých přátel v posledních 10 letech, nebo se kterými jsem se seznámil v posledních 10 letech, tak v podstatě pocházejí nějakým způsobem z toho startupového prostředí. Takže já jsem s tím opravdu skrz naskrz úplně splynul. Co mi to rozhodně dalo a co bych asi nikde jinde nenašel, tak je hodně široký rozhled, opravdu jako ve všech možných oborech, předmětech, a za to jsem strašně rád, protože si fakt myslím, že bych nikde jinde nenalezl. Takže vy jste vlastně startupista z podstaty, dá se říct. Svým způsobem, jo. Jak to máte vy, Honzo? Je něco, co vám vaše současná pracovní zkušenost ze života třeba vymazala? Tedy, že jste díky nově nabitým prožitkům a vědomostem opustil něco, co k vám patřilo a co vás třeba i charakterizovalo, protože vy to máte trošku jinak než Filip. No, já to mám trošku jinak, protože vlastně já mileniál nejsem. Já jsem ročník 76. To znamená, že žil jsem v takovém větším klidu, kdybych to řekl. Nehonil jsem se tolik a byl jsem takový víc vyklidněný. Vzhledem k tomu, že vlastně ta startupová scéna a ten fenomén těch mileniálů, kam patří Filip, tak jedou vlastně 10x rychleji, než já jsem byl zvyklý. A já jsem celkem přizpůsobivý člověk, takže jsem prostě 10x zrychlil. ale samozřejmě na úkor toho vyklidnění, klidu. Ale teď právě si myslím, že se snažím vlastně nalézat to i v rámci toho zrychlení. Ono to je vlastně jenom mentální stav. Takže i když jedete 10x rychleji, tak to neznamená, že si nemůžete vyhradit chvíle v tom dni, když třeba vstanete, nebo když jdete spát, nebo když jdete do práce, tak nekoukat do mobilu a koukat se třeba po Praze, nebo jaký tady jsou krásný baráky, a vyklidnit se a ty myšlenky trošičku uzemnit a zaměřit se vlastně na to hlubší já. Takže to je asi ta nejvýznamnější změna. A na druhou stranu si myslím, že mě to baví tak, jak to je, protože je to hodně obohacující svět, a určitě na to, abych byl v meditaci, na to jsem ještě mladý, si myslím. To znamená, že jste tenhle svět přijal za svý, nevnímáte to tak, že byste v něm vydržel ještě chvíli a pak se vrátil někam zpátky do korporátu. Je to vaše, přijal jste to? Přijal jsem to, samozřejmě teďkon se stěhuju do lesa, kde chci nabrat trošičku síly a nabít se, protože jsme ušli 10% té cesty, kterou ještě ujít musíme, nebo tak to máme, děláme věci dlouhodobě. Takže teď potřebuji jenom trošičku nabít baterky, protože poslední pár let bylo jakoby hodně, a zvlášť ten poslední rok byl hodně náročný. Ale já, jak jsem říkal, jsem přizpůsobil, já si tady z těch věcí moc nedělám, takže jedeme dál. Svět startupů je vesměs světem mladých, hodně ambiciozních lidí, tedy ne, že vy byste dva byli staří, ale narazíte, předpokládám, i na ještě mladší ročníky. Berete si od nich něco, myšleno z hlediska jejich vlastností, přístupu k životu a tak podobně, nebo zase narazíme na to, že každý z vás to má trošku jinak? No, musím říct, že na to, že, jak jste už zmiňovali, já sám spadám do těch mileniálů, to je jako pravda. Na druhou stranu, čím dál častěji k nám začínají chodit ještě mladší. Naposledy včera u nás byl klučina, který mu je v podstatě 16, přišel s tatínkem. Dneska vlastně ještě nemůže ani jako založit SROčko, a přišel s neuvěřitelnýma myšlenkama. V podstatě už má téměř dokončenou velmi zajímavou aplikaci zase v oblasti gastronomie.
a na nějaký prostě, řekněme, převádění účtenek do, řekněme, zrychleně do různý podoby různých formátů, následný vyhodnocování dat a řešení skladových zásob a tak podobně. To jako na to, že mu je 16, já když si vzpomenu na mě, když mi bylo 16 let, tak jako, takovýhle myšlenky jsem určitě neměl, takže je vidět, že se to fakt posouvá. Minulý týden u nás byl klučina, tomu bylo lehce nad 20, ten v podstatě programuje nějakou iluminaci pro modely, profesionální modely aut, prodává do celého světa, zejména do Kanady, do Spojených států. Zase jsem si říkal, ježišmarja, ve 20 letech to prostě jsem stál někde na křižovatce a přemýšlel jsem, co budu dělat. Takže určitě jako můžu potvrdit, že za námi chodí ještě mladší generace, která taky jako přináší úplně zase jiný pohled na svět, jiný myšlenky a samozřejmě vás to těší a předává vám to nějakou další energii. A je něco konkrétního, co byste si od nich vzal? Je to nějaká připravenost nebo větší dynamika? Dynamika, připravenost, to vlastně oba dva tyhle ty projekty splňovaly, ty, co jsem zmínil. Líbí se mi, když přijde někdo, kdo ještě jak kdyby není poskvrněný tím dnešním světem. To je rozhodně, jako na to se hrozně hezky jako dívá. Tím spíš máme tendenci těmhle těm lidem pomoct je nějak navést, tak aby k tomu poskvrnění třeba ani nedošlo ideálně. Jsou to takový jako čistý duše, dá se říct. Honzo, k vám změnil váš těsný kontakt s mladými, dravými lidmi, teď myslím to zle, ale už těmi, řekněme, poskvrněnými, kteří už jsou vevnitř, se startupy, s inovacemi, to změnilo to, jak na vás nahlíží vaše nejbližší okolí, protože vy jste ke startupům přišel, před chviličkou jste říkal, že vás to do určité míry pohltilo, že jste se tím musel nechat pohltit, tak stalo se teda, že vám lidé třeba říkají, že už jste na ně moc rychlí, že už jste trošku někde jinde? Tak já vlastně od roku 2000, myslím, jedna jsem byl v různých velkých bankách a fondech a firmách. A to znamená, že jsem tam strávil 10 let a potom 10 let jsem vlastně, nebo 9. rok, teďkon jsem pracuju sám na sebe nebo na svých věcech nebo na věcech s Filipem. Ze začátku, když jsem se rozhodl vlastně pro tuto cestu, tak to nejbližší okolí mě úplně nevěřilo. Ty lidi si mysleli, že to je špatná cesta. Já jsem byl v té době ženatej a prostě bylo to takový složitější, že prostě ty nejbližší lidi si mysleli, že prostě jdu špatnou cestou, protože je to věc nová, krok do neznáma a tak dále. A to víceméně trvalo prvních 1, 2, 3 roky, kde vlastně potom přišly první dílčí úspěchy a výsledky, kde vlastně ty lidi a to okolí začalo vnímat, že ty projekty a ty věci, na kterých pracujeme, vlastně dávají smysl, že se vytvářejí postupně nějaké hodnoty. A potom se to začalo otáčet a myslím si, že poslední dva roky je to vnímaný velice dobře. Možná mi věří víc, možná mě respektují víc. A z toho mám jakoby velice dobrý pocit, protože ty zpětné vazby jsou takový, že pro ty lidi to začínají sledovat, začínají třeba i nějaký produkty nebo ty platformy využívat, které třeba vznikly u nás v rámci Bizimena. A to mě dává vlastně jistotu, že ten směr je správný. Samozřejmě udělalo se spoustu chyb, ale myslím si, že z té cesty jsme se nevychýlili. A jak jsem říkal, tato věc je to dlouhodobá věc. Jo? Je to dlouhodobá věc, je to o vytrvalosti, je to o neuhnutí z té cesty, který jsme si dali, protože to ne. Byť třeba byly momenty, kdy některé ty projekty, ono to je jak v osobním životě, že jo, každého z nás jdete nahoru, dolů, takže ty projekty mají takový vlny. Samozřejmě někdy se to sejde, že třeba 5 projektů je dole a my jsme dole, takže jsou to obtížné situace a nejjednodušší je to vzdát, ale my nejsme z těch, který bychom se lehce vzdávali. Samozřejmě může se stát, že to nezvládneme, to je prostě normální věc, ale my
se budeme snažit jít. A ty lidi, kteří v současné době nám věří, a myslím si, že jich je víc a víc, tak jdou společně s námi a my je nechceme zklamat. Vy jste mi na to možná částečně odpověděl. Já tu otázku, která mě napadla, přesto položím a položím ji trošku jinak. Chtěl jsem se totiž zeptat, jestli máte tenhle svět, nešlo na ten svět kolem startupů, pořád ještě hodně rádi, jestli vás nevycucnul, jestli vás to neopotřebovalo a jestli je to pořád to, co vás naplňuje a naplňovat bude. Takže dá se říct, že ano, že i to, že lidé kolem vás tomu třeba úplně 100% nevěřili a teď řeknou, hele, tohle je opravdu dobrý, tak je jedna z dalších věcí, která vás tlačí dopředu. Nebo vás napadlo, hele, dáme tomu 3-4 roky a to teď o to hráme pauzu. My si to vlastně bez toho ani neumíme představit. Jo. Rozhodně bych neřekl, že nás to vycucilo. Rozhodně máme spoustu šrámů. Za těch 10 let máme prostě spoustu šrámů, jak staří válečníci. A možná ještě řada šrámů a IZF nás čeká. Ale dalo nám to taky strašně moc energie a motivace prostě fakt něco jakoby dosáhnout a jít dál, takže neumím si představit důvod, na základě kterého bych se měl rozhodnout, že s tím, že to položím a půjdu se nechat někam zaměstnat. A vůbec si ani nemím představit, za jakých podmínek bych někam šel, protože si tak vážím jako toho našeho času, že prostě já už bych asi ani pro nikoho dělat nedokázal. A není tohle to nejdůležitější, že kromě energie vám to předpokládám oběma dalo hodně svobody? Rozhodně. Ještě řeknu, my si tuhle tu jakoby desetiletou digitální periodu, nebo jak bych to nazval, vyvažujeme teda i jinýma věcma. Shodou okolností oba dva jsme opravdu jako silní staromilci na druhou stranu. Takže v podstatě v tom osobním životě Honza vymetá vetešnictví, že jo, já jezdím na srazy autoveteránů, jezdíme po hradech, po zámcích, čteme historické knihy, zajímá nás historie staletí zpátky, zajímá nás, nebo mě konkrétně první, druhá světová válka, opravdu do detailu se tomu věnuju, takže tím si to v podstatě tak nějak vyvažujeme. Což je i odpověď na to, že vás to úplně nevcuclo, ale zůstáváte... Mám tam nějakou rezistenci, řekněme. Slyšeli jste 20. díl magazínu Starter, který pojednává o startupech. Za návštěvu ve studiu a za myšlenky děkuju Janu Brodymu a Filipu Majorovi z platformy Biziman. Pánové, ať se daří a naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.